Ona nebyli to v dobří. Nebo Mirošovi. Což asi tuším. A ono už si jim řekl trochu moc. Neřeš. Stejně se budu ptát znovu. Kde jsou moje věci? Ano, dobrý, už tohle, už je to v pohodě. Takže víš, co máš udělat, vždycky, když se ti to bude lagovat, restart to odpočítáš. Tak, dobrý, můžeme začít, teďka, teďka jsem ztracen. A když tak nám napište, jestli by vám vadilo, kdyby jsme se náhodou ztratili a pak bychom nevěděli, co máme dělat, jestli by vám to vadilo, kdyby jsme se portili někam jinam, nějak k sobě nebo tak nějak. Napište, kdyby vám to nevadilo, nebo tak nějak. To je jasný, že my to neuděláme, když vám to bude vadit, ale ono je to pak docela těžký, než zase cestu zpátky. Ale ještě na náš host tady nebude teda tenhle díl, tak už tam bude asi možná, že příští, nejsme si jistí. Aspoň já ne. A jestli máte jakýkoliv otázky, tak to napište na můj kanál, nebo na normálně na to video, který jsme tam udělali. Hele, Pavle, vlastně, máme tam ještě tam tu část, ve který jsme tam začínali ještě na ty jiný to, části? Co? Kdy jsme tam ještě začínali, já už nevím rady. No, okno. Ani moc. Jestli máme to video náhodou na YouTube nebo ne? Jo, to jo, máme. Myslím, jako když jsme začínali na tom ostrově tam, kde nebyl žádný stromy, kde jsme to vymazali. Jo, tak to ne. Jo, to bylo takový, měli jsme tam, nebyly tam takže stromy, takže jsme to vymazali. Mohl byste to vidět, ale někdo tady je to vymazal. Jo, ano, ale jsem to byl já. Doufám, že jste si mysleli, že to bylo ono. Tak já jsem si právě vyvařil kámen, takže mám jeden stack stone. Takže pro příští video YouTube se vám teda ptám. Mohli bychom se portovat při videu, nebo bychom to mohli dělat jenom, když právě netočíme, nebo bychom to neměli dělat vůbec? Napište nám. Podle toho, jak je to bude bavit. Já si zabiju kravičku. Už nebylo. A mohl bys mě teďka portnout, please, jenom jednou? A já jsem se fakt ztratil. Už nevím, kde jsem. No, tupu. Takže jsme našli ten titan. A nebojte se, nebudeme si tam cheatovat nějaký věci, to ne. Já. Jo. Díky. Psst, diváci, nic jste neviděli. Halo? No, nic. Ty jsi si něco... No. Ty jsi mě jenom... Ne, nezapomeň tam to. A radši zase si ondej tam to, víš co? A moje věci jsou nevím, jako kde? Nevím, kde je máš, ale já to chci osvětlit venčí. Ne. Moje věci ne. Ne. Pojď sem, brnko. Do mýho pokoji mi nalez. Tak. Tady máš. Tohle. Tři. Dobrý, ne. Jo, to byl 4 kůže, myslím. A ještě lopatu a krumpáč, železnej a ještě něco tam bylo. Ještě něco, ale něco. A ještě.
Počkej chvilinku, tak počkej, když tam, počkej chvilinku. On si to brnko, abych viděl, co je moje a co je tvoje. Počkej, dej si do truhly, já tě musím zabít, abych to věděl. Protože ty nevíš, jaký věci jsou moje, jaký ne. Vidět, jaký jsou moje a jaký ne. Ale jo, já si poznám tedy, co je moje, a to, co je moje, si vemu, a tam, co je jo, tvoje, jo, ty to vezmeš a tím pádem vezmeš si všechno moje. Neboj se, já ti to zase vrátím. Já si vemu jenom to svoje a to ostatní zase ti vyhodím. Ještě tři masa. Jak tři masa? Měl jsi jenom, měl jsi tam jen dvě. A jedno prasečí a jedno to. Jo, dvě, no, tak mi dej, tak mi ještě dej jedno. Proč? Jsi měl tu ty dvě? No, protože to byly moje, já jsem neměl jenom jedno. Dvě, dal jsem ti ještě prasečí. No, no, jenomže já jsem měl dvě ty od krávy. Ale ty, počkej, kde jsou moje nůžky, to se, jo, nůžky jsem ještě nedal. No, počkej, takže počkej, ty máš ještě nějaký věci. Tak jaký, peří jsi měl, nebo co? Tak to peří ne. Tohle jsi měl? No. Počkej, tuhle ne. No tak to je všechno, co jsem vzal. Dobře. Takže my půjdeme teďka kopat. Zase, že jo? Asi. Nebo ne? Počkej, počkejte chvilku. Takže. Já si skočím pro krumpáč. Takže jo, chce to železo. To tam naházím. Jo, hele, to, Pavle, neukázal jsi mi můj dům. Co? Neukázal jsem diváku můj dům. To nebyl. Vidíte, takováhle jeskýnka malinká, teď on tam dává hodnosno zrovna lauče, tady má nějakou chodbičku, asi do skladu, nebo já nevím kam. No, má tu 12 těch pekáčů. No, to stačí. Takže jo, já potřebuji ty klacky. A všechny to, co bychom měli postavit taky. Třeba jestli bychom neměli tady udělat nějaký bazén. Potřebuju no si ten strom, co mám tady nahoře. Tak. Takže jdeme dolů. Tak já ještě musím pokáčet ten strom. Něco mi totiž chybí. Je, dobře. Je akorát půlnoc. Dobrý. Jde vlastně udělat brnko... Počkej, ty jsi mě zavřel. Jde vlastně udělat brnko z uhlí už, nebo... Nebo čeho se vlastně dělá tam to brnění toho, takový to divný brnění? Čeho se dělá? Z ohně. Co? Asi něco zkusím. Co? Z lávy, co? Z kybíku lávy. Ne. Škoda. Co, aby si to chtěl zkusit s uhlím? Jo. Ale ne, abych rád věděl, jak se dělá tamto brnění, myslím takový, takový no, čtyřuhelníčkový. A počít co? Čekaj, já něco potřebuju. Jo, už vím, co jsem chtěl. Já si chci dát takhle to. Pum, pum, pum. Nice. Takže zase půjdeme do té díry, kde jsme tady byli minule. Ale tentokrát jsme vybavení. Že jo? A fakticky nice vybavení.
Já jsem ještě nepoužil ani svůj krumpáč, že jo, to je dobrý. No vidíš, jak je to dobrý. No dobrý, to stačí. Takže, můžeme jít. Jsi tady dole? Ještě ne, počkej, něco rozbíjím. Já jdu teda už kopat zlato. Pojď nahoru, jak jsem si hezky vyzdobil baráček. Ale já, počkej, já se tady něco chci udělat. Chce zlato? Počkej. Jasný. Ty kopat zlato, jasný. Co? Jo. Já vím, no, ale já se nemůžu držet zpátky, já ho chci vykopat. Já si jdu udělat zahrádku. Už já jsem zapomněl. Už já jsem zapomněl, kde to zlato je, do prdele. Ne, ty jsi malec. Jo, jo. Musím mě být prostý. O, našel jsem za to. Takže ho jdu vykopat. Tady někdo by jdu muset udělat nějakou chodbičku. Tady bych najednou spadl do lávy, ne? Pomoc, já jsem spadl do lávy, pomoc se mi, prosím. To by ti pomohl, já. Ty vole, toliko. Dobrý, no. Kolika zlat bych chtěl mít každý, ty vole, kolika zlata, no. To je neuvěřitelný, ty vole, to znamená, že tady může být spavn, a ty vole pod tím železo, zděláte prdel, že jo, další železo, další, jděte do prdel. Tak ty, omlouvám se diváci, ale teďka musím být prostě sprostej. Tady to je super, ty vole. Já mám 14 železa, teda 14 zlata. No co já s tím? Jo. No takže já se ho jdu rozvařit. No spíš to. No to je jedno. Já jsem se ztratil. Ne, pomoc. Jsem se ztratil, ne. To není nikdo z nás. No. Další žel. A kdy teda jdeš toho do týto skrýše tady, dolů? Já jdu teda hledat zlato.